rozhovoru mám trenéra hostujícího týmu Davida Derku. Zeptám se jenom na začátek zápasu. Na rozstřelce vás bylo velmi málo, viděl jsem pozdní příjezd hráčů, tak kvůli čemu to bylo? Tak, k napad sníh, ono úplně není příjemný, jsem jel 2,5 hodiny, nakonec to bylo 3,5 hodiny. Takže jako fajn, super, to jsme na parádní akce, ale pro pracující lidi, kteří fungují a mají to 2,5 hodiny od baráku, je to prostě na prd. Myslíte si, že teda ta rozcvička, ta absence těch hráčů tam mohla mít vliv na vstup do utkání? Tak já si myslím, že samozřejmě, prostě hráč se asi cítí jinak, když přijede hodinu a půl, v klidu se rozběhá, udělá si všechny potřebné věci, co potřebuje, připraví se na zápas úplně v klidu a než když přijedete 4 hodiny před zápasem, jste rádi, že se převlíknete, jdete si na 5 minut zapinkat, spíš se protáhnete, takže pak ta jistota na té hokejce taková není. Já jsem sám přijel až v 10. minutě první třetiny, takže taky jsem v tom zápase úplně nebyl, ale tak to prostě bylo a myslím si, že od toho se pak částečně odvíjeli ten dnešní zápas a výsledek i výkon. Tak teďka k tomu výsledku a výkonu, jak tady ten zápas v Pardubicích hodnotíte? No, tak bereme to jako nějakou ztrátu bodů, který my jsme tady chtěli získat. Samozřejmě od začátku to bylo všechno špatně. My jsme se nedokázali do toho zápasu pořádně dostat, nebyli jsme dostatečně agresivní, říkali jsme si, že soupeř je šikovný z breaků, jak je do něj nesmíme pouštět, takže jsme měli hloupý ztráty, nějaká nezodpovědná hra, nebyli jsme kompaktní a tak nějak to jsme to uhráli na nějaký přesilovky, nějaký nestandardní hru v oslabení nebo v 6-5. Díky a ať se daří v dalším průběhu sezony. Díky a všem přeju fajn víkend, odpočinout a ve čtvrtek doufám, že přijdete a podpoříte nám v dalším zápase domácím.